Zdravíčko lidi, vítejte zpátky na kanále Charlie's Factory. A jak víte, občas se nám na stůl povede dostat něco fakt ultra speciálního. A dneska je ten den. Uděláme si unboxing na Jordan 11 Adapt, který se umí sami zavazovat. Máme tady na stole velkou nadstandardní krabici. Ta krabice je o hodně větší než bývá. A pojďme se kouknout, jak to vypadá vevnitř. Mega krásný. Vytáhneme si je. Tyhle ty boty vyšly v roce 2020. Jsou to první Jordan 11, který mají tuhle technologii Adapt, což znamená, že se umí sami zavazovat. První tahle technologie byla použitá na Air Megách, který už teďka momentálně v resellu stojí nějakých milion korun. Bylo to na charitativní akci a bylo to inspirovaným filmem Zpátky do budoucnosti, Back to Future. Tyhle ty boty jsou normálně dostupné. Za resell cenu momentálně 1000 euro, cca. Retail měli 500 dolarů. Je to nejoblíbenější bota, kterou Michael Jordan měl. Pojďme si ukázat, jak to vlastně celý funguje. Když se kouknete, tak tady na krabici máte ukázaný, že si můžete stáhnout přímo aplikaci k tomu. Tu aplikaci připojíte k těm botám a můžete si potom i přes telefon normálně ty boty sami zavázat, upravit si světelnost, můžete si to připojit na Apple Watche. Funguje to fakt jako chytře as fuck. Tady těma tlačítkama plus a minus utahujete a přitahujete tkaničky. Hned si to ukážeme, jak to funguje. Každopádně vevnitř té boty, přímo tady takhle uprostřed, je takový motorek, který má takový naviják, který právě navíjí a odvíjí ty tkaničky. Je to jednoduchá technologie, je to sakra future. Jako kdyby mi někdo ukázal do hajzlu, že má tyhle ty boty na nohách a počkej. Tak se z toho asi poseru, no. Takže si pojďme ukázat, jak to funguje. Já to teďka odtáhnu. Tak teď jsem je povolil. Tady jsou takový plusko a minusko. A teď pluskem to můžu takhle utáhnout, ty tenisky. Fuh, je to fakt hustý. Nejvíc hustý na tom je, že můžete si to připojit tady na tu aplikaci. A nemusíte vůbec na tu tenisku šahat, ale má pomocí Bluetooth telefonu, si to můžete utáhnout tak, jak chcete. Dokonce si můžete i nastavit v té aplikaci, jak to máte rádi utáhlý. Nějaká ta pozice těch tkaniček, aby prostě jste to vždycky měli stejně utáhlý a stejně i rozvázaný. Takže je to fakt jako zajímavý, proto se to jmenuje Adapt, ta technologie je hustá, jakože mega cool, že Nike s něčím takovým přišel, nebo jako Jordan. Pojďme si ukázat další věci, co máme v krabici. Máme tady takhle káblíky k tomu. To je na nabíjení normálně. Konektor. Takhle USBčko. To nabíjení funguje tak, to je taky docela future. To funguje právě bezdrátově, protože já jsem to zkoumal a říkal jsem si, tyhle sakra, jak se to může nabíjet, to tenisky. Koukal jsem, nikde žádná zástrčka, nic. A vy k tomu dostanete takovýhle, tomu je takovýhle panel, kam ty tenisky jenom takhle jako položíte, takhle pravou, takhle levou, takhle pravou, a oni se dobí a pak vám to buď zasvítí, anebo vidíte, že jak mi svítily červeně ty tenisky, tak to znamená, že už jsou vybitý, že by se měly správně nabít. Je to hustý. Jordan 11 se mi upřímně zas tak moc nelíbí, ale tyhle jsou jako fakt mega hezký. Jestli se vám líbí Jordan 11, tak se omlouvám, ale málo na kom jsem viděl Jordan 11 a že by mu fakt jako slušely. Takže, ale tyhle, jak jsou celý bílý a mají fakt jednoduchý detaily, tak jsou mega nádherný. Jak jsem říkal, pořizovací cena 500 dolarů, teď momentálně jdou okolo 1000 euro resell, což je furt dobrá cena za to, jaká je tohle krásná bota a jakou to má technologii v sobě. Takže tak, chtěl jsem vám ukázat samozavazovací boty, které si můžete pořídit, že nemusíte pořizovat Air Megy, který stojí prostě milion korun, ale můžete tady mít za 20 tisíc nebo za 25 tisíc prostě krásné jedenáctky, který mají tuhle technologii taky. Myslím, že dobrý flex před holkou, když zajebete, že se vaše boty umí sami zavazovat. Takže dole máte odkaz, když tak, na tyhle boty, kde se můžete v Česku koupit. Mají je kluci, jsou to ve 12 velikosti, můžete normálně koupit ve Spikeu. Takže pokud máte někdo zájem, dole máte odkaz na tyhle tenisky. Já děkuju klukům, že jste mi je půjčili, protože je to hustý. Možná se nakonec koupím a já, i když nemám 12 velikost.
tak ale na poličku dobrý. Tak jo, děkuju moc, že jste sledovali tohle video. Tohle bylo Jordan 11 Adapt, rok 2020, první verze. Dole máš odběr, máš tam like a napiš dolů do komentářů, co bys chtěl jako další tenisku na unboxing. Díky moc, že jste sledovali video a čau.